vás zdravím u další epizody Skateboardové akademie, tentokrát to je Q&A. Jsem momentálně na Bali, v Praze byla moc velká zima, tak jsem musel odjet, protože už mě to nebavilo. Tenhle rok byl celkově nějaký takový hodně zvláštní, tak jsem si ho chtěl zpříjemnit. No a jel jsem právě sem do téhle destinace, kam jsem se asi 2 roky nemohl dostat, pokaždý, co jsem se měl jet, tak se něco pokazilo. Jsem rád, že jsem se sem konečně dostal, protože tady spoustu dobrých skateparků, dobrých bazénů. Tak jako přemýšlel jsem o tom, že příští epizoda nebude skateová akademie, ale bude to My Skateway, ukážu vám trošku něco tady, jak to tady vůbec vypadá, protože tady je úplně fantastický, zatím se ještě na to trošku zvykám, protože se tady třeba jezdí hlavně na motorkách, jezdí se tady vlevo, což je takový jako pro mě, který řídí auto normálně vpravo, jako úplně nezvyk. Je tady určitý časový posun o 7 hodin, takže je docela jako náročný si na to trošku zvyknout, ale jinak je tady celkově úplně krásný, jsou tady strašně milí lidi a rozhodně doporučuji, abyste se sem přijeli podívat. Který jste mi posílali a já na ně odpovím. Jak dlouho skateuješ a aké boty na ska? Tak doufám, že to není na ska, na tu hudbu a na skate. Jezdím, ty brdy, no jak jsem řekl, od roku 2001. Takže pokud umíte trošku matiku, tak si to můžete spočítat. Je rok 2018, myšlenkový pochody fungujou, kouří se vám z hlavy a víte, že je to 17 let. A jaký boty na skate? No tak vzhledem tomu, že jezdím za Vans, už docela dlouho taky, tak nejoblíbenější mám Kyle Walker. Oni mají 2 typy, jedny, který mají vlastně po straně takovou čáru, tak ty mě moc nebaví, protože ty táhnou hrozně zvláštně, ale ty, co mají čistě bílou podrážku, tak ty mě vyhovujou nejvíc. A baví mě nejvíc čistě bílá podrážka, nebaví mě žádný barvy, přijde mi, že to táhne hrozně divně, takže já mám prostě bílou nejradši. Proč nosím čepici dozadu a ne dopředu? Nosím čepice i dopředu, nosím čepice i dozadu. Dopředu nosím jenom ty, co mi slušejí, nebo co si myslím, že vypadají dobře dopředu. A ty, co mám dozadu, tak jsou dozadu, protože zase dopředu mi neslušejí. Protože když si dám dopředu, tak vypadá jak výběrčí daň. Nebo lístku. Stáš lístek, jo? Ale víc takhle mi to pohodlný. Mě ten kšilt většinou, jako většinou při skejtování vadí dopředu. A tohle mi přijde docela pohodlý. Budu v zimě videa z Habancovej skate haly? Budu videa z Habancovej skate haly. U Maxe je to určitě super, je to výborný skatepark, kde si vlastně můžeme postavit téměř co chceme a baví mě tam jezdit, takže díky Maxovi, že to vlastně celý udělal a shoutout jemu. Vrkněte se třeba na jeho profil nebo na jeho YouTube. Myslím, že jako asi není nikdo, kdo by ho neznal tady z té YouTubeové komunity. A pokud ho neznáte, tak se koukněte na jeho videa. Jak dlouhý dáš manuál, ty brďono? Jednou jsme to měřili, když jsme byli na Fell of the Road, což byl vlastně závod po České republice, něco jako King of the Road, kdy se plnili různý úkoly. Měli jsme třeba různý úkoly, aby nám holky ukazovaly kozy, nebo se líbat co nejvíc holkama a tak. Tak to bylo, myslím, že to ještě furt na skate roku. Nechám vám taky dole odkaz, abyste se na to mohli podívat. Jel jsem to za Van, s Rishem Turim, Leslím a s dalšíma lidma, s Tomášem Vindrem, s Tomášem Velickým. Prostě byla to neuvěřitelná sranda, myslím, že to video ještě s Matějem Haklem vlastně, s Pajtym. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl úplně, byla to strašná sranda, podívejte se na to video. A tam jsem právě dělal manuál, tam jsem dělal nejdelší manuál na Strahově a já nevím, jak dlouhý to bylo. No mrkněte se na to video a tam ho uvidíte. Bylo to na Strahově a jel jsem vlastně ze Strahova, ze zadu, já nevím, co, kilometr jako? Je to možný?
já si to vůbec nedokážu nějak změřit. Ale myslím, že to bylo fakt jako hodně dlouhý a dojel jsem v manuálu až k silnici, kde byly už kostky a už se po nich nedalo jet. Manuál. Zdar tašky, mohl by mi někdo prosím říct, jaké truky patří na desku 7875? Výbornou věc ti poradím, kámo. Existuje Google a spoustu takovýchhle otázek, které mi přicházejí. Tak máte strejdu Googla, na to se podívejte a on vám odpoví. Není to moc těžký. Dokonce, když vyhledáte, jakoby, musíte hlavně taky si dát tu konkrétní značku. Protože všechny tracky nemají stejné označení. Každá firma si označuje svoje tracky jinak. To znamená, vždycky si vyhledejte konkrétně, já nevím, třeba Thunder, Thief, Venture, takovýhle tracky prostě třeba. A vyhledejte si konkrétní označení, jak dlouhý ty tracky musí být na toho konkrétního skate, protože samozřejmě většinou to bývá, tuším, že od 7,5 do nějaký 7,8 nějaký tracky a pak od 7,8 třeba do 8,125 a pak zase se mění. Plus minus to většinou bývá tímhle tím způsobem. Tady vyhledám nějakou další otázku, která se mi bude líbit. Máš rád Doublekino nebo 360 Showit? Mám rád Doublekino. A mám rád 360 showy. A můžeš se na to podívat právě teďka. To byl double flip. No a teďka ještě ten 360 showy, který se mi povedl na první úplně nejlíp. Jako mega mě to baví, když se právě povede, že se to otáčí jenom kolem té přední nohy pořádně a pak ta druhá se tam položí. No, ostatně prostě podívej se na to video. Tohle už je konec, dejte like, dejte odběr, okomentujte to, jestli se vám to líbilo nebo ne, protože Q&A jsem ještě nedělal, bylo to pro mě něco novýho, tak snad jsem to zvládl patřičně, jak bych měl. No a myslím si, že na další video se můžete těšit právě opravdu tady z Bali, protože je tady spoustu míst na skateování, já si myslím, že by byla strašná škoda to nevyužít a vidět prostě trošku něco ze skateparku a tady z těch místních bazénů a tady z těch místní komunity. Takže dejte like, dejte odběr, dejte zvoneček. Mějte se nejlíp a jestli ne nejlíp, tak aspoň dobře. Zatím čau.